Tak krásný dobrý den, já věřím, že už se slyšíme. Teď jsme řešili malé technické komplikace. Vyzkouším chat, zkusím vás pozdravit, když tak mi dejte přes chat zprávu, jestli se vidíme a slyšíme. Tak, paní Klusáčková, děkuji, vy jste úžasná. Tak jdeme na to. Zároveň lehce se omlouvám, že jsme měli tady technickou poruchu s odkazem, ten, který vlastně byl na oficiálních stránkách, tak jsme ty konci zjistili s kolegou, že nefungoval. Tak alespoň věřím, že pár z vás tu přednášku uvidí, my dáme do záznamu. Tak pojďme na to. Krásný dobrý den, já vás zdravím u dnešní přednášky na téma trénink paměti a paměťové techniky při učení pro rodiče a děti. A vlastně tato přednáška je v doprovodném programu Týdne mozku Akademie věd, který navazuje na celosvětovou akci Brain Awareness Week. A já bych se vám představil, věřím, že nám tady ty slidy budou fungovat. Jak jsem řekl, jmenuji se Aleš Procházka, nejsem vědec, jsem poradce, trenér paměti a takový jakoby coach. Jsem z Karlových Varů, to je má úžasná rodinka. Jsem trenér paměti u České společnosti pro trénování paměti a mozkový jogging. Věřím, že znáte, jedná se o síť trenérů po celé republice a naší snahou je dostávat trénování paměti a učení mezi běžnou populaci. To, co dělám já, abych se vám krátkosti představil, jestli se ještě neznáme, tak já vedu semináře a kurzy pro děti na základních a středních školách, někdy také na vysokých školách, s tématem vlastně, jak se učit, aby ty děti věděly, jak si to učení usnadnit, a nebo aby věděli, když jim to moc nejde, jak být zase šikovní a měli z učení radost. Pro nás dospěláky a eventuálně starší dospěláky, tak tam vedu semináře trénování paměti a možnosti prevence Alzheimera a vlastně znovu, dalo by se říct, kognitivní trénink pro zlepšování našeho mozku. Protože ta práce nás baví, tak s kolegyní z Karlových Varů, s Míšou Kožíškovou, spolupořádáme konferenci opět v rámci tady Národního týdne trénování paměti a Brain Awareness Week, kde se snažíme zvát špičkové speakery a odborníky ve svých oborech a snažíme se to téma propagovat. Musím říct, že se nám to daří, že máme přízeň a věřím, že to taky zůstane. A tímto vás i zvu, a kdyby vás to téma zajímalo, buď k nám do Karlových Varů přijďte, anebo se podívejte na záznam poslední konference, která byla kvůli covidu v onlineu, a to musíte na YouTube, když si dáte zlepší paměť dohromady. Tak to bylo takový úvod a teď k samotnému programu. My vlastně se dneska zaměříme na techniku, které se říká nebo říkají paměťové cesty, paměťové paláce a loci. Je to úžasná technika. Sami uvidíte, jak ta naše hlava je šikovná, jak vy jste šikovný, když máme ty správné postupy, co všechno se dá do té hlavy dostat. A je to jedna i z technik, kdyby měla být snaha, aby se ty lidi a i děti snadněji učili. Než začneme trénovat tu techniku, tak si v tom úvodu rozehřejeme náš mozek a povíme si pár věcí k té teorii, na jakých principech vlastně ta paměť a ty techniky fungují, aby vám to šlo, což jsou, dejme tomu, nějaké asociace, transformace, představivost. Věřím, že vás to bude bavit. Podíváme se na takovou základní cestu na systém těla. Poté se podíváme, jak se to dá využívat třeba ve škole na naučení se slovíček anebo protože se blíží maturity, tak si ukážeme, dejme tomu, tip, jak se třeba učit díla autorů, což většinou studenty nebaví, tak jak si to ulehčit a usnadnit, aby měli efekt. A pak to celé strhneme. Pojďme na to. Co budete dneska potřebovat? Já věřím, že máte dobrou náladu a že se budete se mnou i rádi bavit. Jestli můžete, připravte si něco na psaní, ideálně nějaký sešítek nebo papír, tušku, pastelky, něco barevného, protože hnedka, čím začneme, tak se budete to potřebovat a budete si i kreslit. Tak jestli máte, odběhněte si, připravte si a jdeme na to. Něco v úvodu vlastně k teorii, a abyste měli, aby to nebyla jenom nějaká, řekněme,
nalejvárna přes cvičení, ale abyste měli i nějaké základy a abyste věděli, jak s tím pracovat dál. My, trenéři paměti a specialisti na paměť, tady máme mistra v paměťových technikách, inspiraci od Dominika O'Briena, tak mluvíme o takzvaných pilířích paměti. Co má ta naše paměť ráda a co ji vlastně zvyšuje její výkon a zapamatování? Prvním modem jsou asociace. Ti, kteří s paměťovými technikami nebo s pamětí pracují, už tuší. A pojďme si k tomu něco říct. Asociace vlastně z hlediska paměti, ale i mozku, je to něco, je to jeden ze základních prvků, jakým náš mozek pracuje. Cokoliv vidíme nebo učíme se něco nového, tak náš mozek srovnává s tím, co už zná a snaží se najít podobnost. Asociace víceméně znamená nějaké podobnosti a navázání. Klasickým případem nebo příkladem, který uvádíme ve škole dětem, je, když si třeba chcete zapamatovat telefonní číslo na policii, tak což je číslo, to si můžete říct na policii, jasně 158, a já se dětí ptám, no a jak se to dobře pamatuje? Jak vypadá ta osmička na konci? Oni mi říkají, to jsou želízka, pane učitelé, a to je přesně ono. Asociace je podobnost, třeba jako želízka, nebo různá přirovnání, nebo dejme tomu, vypadá to jako něco, nebo je třeba velký jako stožár, silný jako bík. Přirovnání, podobnosti, to jsou asociace. A to je jeden ze základních pilířů, který budeme používat. A další poměrně silný prvek je lokalizace. O tom vlastně jsou i paměťové cesty nebo paměťové paláce. Je to o tom, že naše paměť, cokoliv si vlastně ukládá, cokoliv i ten náš mozek vidí, tak on to zpracovává v tom našem trojrozměrném obrazu a dává si to k nějakému místu. Sami si můžete zamyslet a představit si, když bych se vám zeptal, kde třeba u vás v koupelně, kde vám visí ručníky, nebo kde máte kartáčky na zuby. Jsou to věci, které vám naskočí. Nebo kdybyste si měli spočítat okna v bytě. Jenom si v hlavě takhle projděte, kde máte okna a spočítejte si je. Jsou to věci, nad kterými my ani nepřemýšlíme, bereme automaticky, ale v té hlavě jsou a my to vlastně využíváme. Je to velice silný prvek, budeme si ukazovat. Třetím pilířem, který je poměrně důležitý a s kterým budeme pracovat, je představivost. A je to využívání fantazie a vizualizací. Je to o tom, že si víceméně dokážete ty věci představit. Já bych vám řekl, představte si, dejme tomu, červeného slona. Je to úplně taková jakoby blbůstka, ale ta hlava už začne pracovat a začne si to ve fantazii představovat. A čím živější jsou ty představy, čím lepší je ta naše vizualizace, tím i snazší je potom pro tu naši paměť a hlavu si tu věc vybavit a zapamatovat. A je to jeden ze základních prvků, s kterýma si hrajeme a který pro paměť využíváme. A u dětí víceméně ve školách říkáme, jestli máte hlavu na kravinky nebo blbostičky, tak je to úžasný zdroj energie, využívejte to. A učíme to využívat i pro učení a paměť. To jsou základní tři pilíře. A víceméně ta paměť s tím nekončí. A důležitá tam je i aktivace smyslů v cítění s tím, kterým pracujeme. Jsou tam potom ještě i mentální techniky, které dále v kurzech rozvíjíme. A jedni z nich můžou být pozornost, soustředění. Co je důležité, ale dneska to mít nebudeme, je efektivní opakování nebo práce s rytmy paměti. To je, dejme tomu, možná uvidíte v dalších seminářích, anebo když půjdete někam po republice do kurzu trenéru paměti. To jsou základní pilíře, asociace, lokalizace, představivost nebo vizualizace. Pojďme teďka si to vyzkoušet do praxe. Vezměte si papíry, které máte připravené, něco napsaní, a nakreslete si těchto 9 čtverců. Já věřím, že to je čtverec. Nakreslete si je a dáme si nyní 3 minuty a vy si místo těch čtverců nakreslete, co vidíte. Co si představíte, když se podíváte na ten čtverec? Řekněte si, ten čtverec vypadá jako co? A dokreslete si to. Klidně můžete i barevně, po případě si to můžete upravovat, dělat si i kostičky. Já, když se na ten čtverec podívám, tak si řeknu, vypadá to třeba jako domeček. Přimaluju tomu střechu. Nebo vypadá to jako akvárko. Mohl bych tam nakreslit rybičky. Nebo
Může to vypadat jako taková ta dobrá čtvercová čokoláda, možná ji taky máte rádi, výborná, Rittersport a tak dále. Pojďme na to, dáme si 3 minuty a vy si kreslete. Já si to rychle taky nakreslím, ukážu vám pak do kamery, co mi vyšlo a vy, když budete mít chuť, tak mi to klidně můžete poslat. Takže čas nám běží, je to o tom, abyste spontánně, co vás napadne, není to nějaký velký přemýšlení, kouknu, bim, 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 vidím a kreslím. Teď to nechte tu hlavu otevřenou. Pojďme na to. Já si zapnu tady časomíru. A vždycky vám po minutě řeknu, abyste se nezasekávali. Kdybyste si to přepočítali, tak cirka na každý řádek, nebo máte 1 minutu, na každý obrázek 20 vteřin, možná by to mělo jít i rychleji. Tak máme ještě 2 minuty. Využívejte to, co znáte. Tak, poslední minuta. Finišujte. Tak, poslední půl minuta. Tak 10 vteřin. Tak 3 minuty nám odběhly, teď mi tady zvoní budík. Tak já věřím, že nám to šlo, že nám to naskakovalo. A já vám ukážu, nevím, jestli uvidíte, tady co jsem si v rychlosti nakreslil během toho našeho času. A mám tam známku, šachy, nějaký domeček. Klidně mi napište do chatu, co vás tam třeba napadlo. Já tam i televizi, asociace lampička, tenisové hřiště, golf, na florbal hřiště nějakého robůtka, známku a tak dále. Klidně mi napište, co vám tam vyšlo. Je to o tom, abychom rozvíjeli tu naši fantazii a paměť. Já vám ukážu vlastně, co naši účastníci kurzu, co jim tam vycházelo, nějaká kostička, robůtek, taky tady akvárko, víceméně foťák, Apple nějaká, tady nějaká klícka a tak dále. Vidím dárek, úžasný mobil, domeček, děkuju za vaše odpovědi, krabice skvělý, pudinkový závěr, no už se mi zbíhají sliny, jste šikovný, to je úžasný. K čemu tady to cvičení slouží? To cvičení je, abychom si vlastně tříbili a trénovali tu naši paměť a fantazii, vyhledávat asociace. Vy se něco podíváte a řeknete si,
vypadá to jako co? Co mi to připomíná? A je to prvek, který nám nesmírně pomáhá, potom i dál, i s práci s tou pamětí anebo při učení. Tak, pojďme dál. Pojďme na další cvičení, na takovou tu rozehřívačku našeho mozku. A dalším prvkem, vlastně už jsme to dělali i tady při online přednášce minulý rok, v rámci týdne mozku, tak je trénink a práce s takzvanou vizualizací, transformací a využíváním zvláštností. A náš mozek velice dobře reaguje, když je něco divný, něco jako mimo standard, a my vlastně v rámci kurzu využíváme, hrajeme si s fantazií a děláme takzvanou transformaci a vizualizaci představivost. Pojďme si to vyzkoušet. Pojďme si spojit zvláštně slovíčka, a aby to nebyly slovíčka, žába a střecha. Co vás napadne, když si představíte žábu a střechu? Nějak zvláštně. Jo, představte si to, klidně si představte, jak u vás na domečku nebo tam, kde bydlíte, tak žáby vám skáčou po střeše. Klidně se tam před nebo se tam na té vaší střeše opalujou, koukají na sluníčko. To, že to je zvláštní nebo úplná hovadinka, vůbec nic se neděje. Tak, nechme žábu a střechu, představte si to hezky. Pojďme dál. Knedlík a řeka. Zase takový zvláštní spojení. Knedlík a řeka. Představte si, nějak si to hezky spojíte. Mě tady vyskakuje, protože rádi jezdíme na lodičky, takže máme knedlík místo takový ty loďky a jedeme v knedlíku a sjíždíme řeku tady u nás v Karlových Varech Ohři. Tak, šnek a fix. Zase šnek a fix. Jak byste to spojili? Zase si to představte. Ideálně, když je to divný, když tomu zasmějete, je to správná cesta. Já si vezmu šneka a fixem mu takhle pomalu ten jeho domeček. Jo, tak mu tam nakreslím to okýnko, eventuálně třeba nějaký ještě obrázek, aby byla hezký, kytičky na ten jeho domeček, takže mám pomalovanýho šneka. Kladívko a moře. Kladívko a moře. Zase si je spojte. Co byste dělali, nebo co by mohlo být kladívko a moře? Takhle vyskočilo, jak vás mu kladívko, tak neoházím do moře hodně daleko, ať by žbuňklo, nebo si můžu dělat ty žabky. Pěkně poházím kladívka. Tak, pojďme dál. Šťáva a sněhulák. Šťáva a sněhulák. Zase něco takového, vizuální silný obraz. Mě tam naskakuje, jak tu šťávu pije sněhulák, má žízeň, takhle se opře a úplně vidíte taková jahodová červená a jak mu tam stejká a ty sněhový koule úplně začínají červenat. Čemu to bylo jako dobrý? Když to dáme pryč, tak já se vás budu ptát a vy si odpovídejte v hlavě. S čím byla spojená žába? Kde byla žába nebo kde jsme ji měli? Na střeše, jasný. Knedlík. Knedlík. Kde byl ten knedlík nebo co jsme s ním dělali? Jasně, já jsem to měl jako lodičku, sjížili jsme tady řeku. Fix. S čím byl fix? Co jsme dělali s fixem? Vidíte tam? Já jsem pomaloval toho šneka. Tak, kladívko. Co jsme s ním dělali? Kladívko? Jak tam bylo? Jasně. Vím, že vám to naskakovalo. A o co jde? Jestliže já využiju takovýhle zvláštnosti, oživím si to učení, tak najednou daleko s nás si na to vzpomenu, vybavím si to a daleko delší dobu se mi to v té hlavě udrží. Využívejte to a i podporujte, jestli tam máte i naše děti, jestli třeba rodiče nebo babičky, dědečkové, a uč to i děti, aby když mají hlavu na kravinky, aby to využívali pro to učení a když to učení třeba nebaví, aby si to oživovali a osvětlovali. Tak, teďkon tady ty základní věci, jako byly asociace a tady vizualizace, transformace a zvláštnosti, využijeme u paměťových cest. Pojďme se na to podívat. Paměťové cesty, když byste potom hledali na internetu, na YouTube nebo na Google, tak když si dáte buď paměťové cesty, nebo paměťové paláce, nebo loci, tak vám vyskočí celá řada hezkých videí na YouTube, když dáte i loci, anebo memory palác, tak poměrně dost videí, ale i od českých trenérů jsou tam hezký příspěvky. Je to technika, která má nějakou svou historii, má celou řadu variant a když byste se třeba o to zajímali víc, tak jsou až neskutečný výkony, co lidi vlastně dokážou, co si dokážou zapamatovat. Dejme tomu, si trenéři hrajou nebo memo atleti s číslama nebo se dají pamatovat celý knížky na spaměť. A to je ta technika, kterou se využívá. Když se dá učit
dejme tomu číslo, až na tisíce prvků. A nebo dá se vlastně i učit kniha, kde vy víte, na který stránce co bylo. Je to až neuvěřitelné. My si dneska ukážeme takový vstup do té techniky. Já věřím, že vás to zaujme, takže si budete dál hledat a dál ji rozvíjet. Po případě s dětma třeba i ty principy využívat. Tak pojďme na to. První jsou takzvaná jakoby pravidla. Co se vlastně děje, když já si tu cestu vytvářím a jaký by to vlastně mělo být? Ta cesta, je to paměťová cesta je spojení. Náš mozek velice dobře reaguje na nějaké místo. Jak jsem řekl, vy bez problému vidíte, kde máte třeba u vás v bytě okna nebo kde máte v kuchyni koš. Jasně to tam naskakuje a nemusím se to učit. Já když těch míst spojím víc, tak pak tomu říkáme cesta anebo třeba paměťový palác. Využívám důvěrně známé prostředí. Prostředí, které dobře znám. Takže může to být cesta od vás z doma do práce, do školy, může to být váš byt, ten dneska využijeme, může to být vaše tělo, nebo jakékoliv místo, které si dokážete představit. Další bodem je jednoznačné pořadí bodů. Mělo by to mít nějaký systém a logiky, kudy já procházím, tak dá se udělat, když byste měli místnost, tak můžete mít bod, vlastně vejdete do pokoje a máte po levé straně jeden roh, naproti po levé straně druhý roh, potom na pravé straně vpravo od vás jeden roh, vpravo blízko tam druhý roh, máte už 4 body a třeba prostředek, to je minimum. Nebo tam máte rozmístěné nějaké věci, jako jsou třeba nábytky. Tak, to je ta trojka, to jsou ty zapamatovatelné body. Já ty věci vážu na body, které jsou výrazné. Co si dokážu dobře představit? Uvidíme to za chvilku, jak se to vlastně dělá. Měly by to být středně velké předměty. Když to minimálně, když budu trénovat, tak si nebudu, budu v úvodu, tak si nebudu dělat bod třeba tušky na stole. Taková malinká to ne, ale pořádně. Vezmu si třeba skříň nebo pračku. To jsou velký dobrý body. Středně dlouhé vzdálenosti. Neměly by ty body být příliš u sebe, ani příliš vzdálené. Tak jako hezky dohledne, aby to navazovalo. Měly by být stále, ne, že si mám budu šoupat. Nezaměnitelné, to znamená výrazné body prostě tady, to je ten bod. Ideálně, aby byly číslované, abyste si je očíslovali, abyste mohli říct, ale na třetím bodě, na pátém bodě, na jaké pozici. Když ta cesta je rytmizovaná, zase je to prvek, který nám pomáhá. Tady ty pravidla, když by se vás to zajímalo, tak jsou z knihy od Gintera Karstena, Mějte paměť jako slon, je to kniha pro učení pro děti, kde vlastně je opět jeden z mistrů světa v paměťových technikách, kdy to hezky rozepisuje. Pojďme teď do praxe. Tak, my si vyzkoušíme základní techniku na takovým jednoduchým systému vlastně našeho těla, taková první minicesta na 10 bodů a uvidíte, jak i taková minicesta se dá úžasně využít a kolik všechno tam dokážete víceméně dostat. Pojďme se na to soustředit. Uděláme si cestu, aby to mělo nějaký logický systém, vezmeme si to hezky od spoda, od těch nohou až nahoru. Pojďte si říkat se mnou. První bod jsou chodidla. Zasoustřete se na chodidla, klidně se zadupejte a řekněte si chodidla jednička. Jdu dál. Druhým bodem je lýtko. Lýtko, zasoustřete se na lýtko, vnímejte ho, klidně si na ní sáhněte. Tak druhý bod, lýtko. Máte ho tam. Super. Třetím bodem jsou kolena. Sáhněte si na koleno, vnímejte koleno. Máme třetí bod. Ráda. Čtvrtý bod jsou stehna. Klidně si sáhněte na stehno. Čtvrtým bodem jsou stehna. Můžete si je zaplácat. Vnímám stehno. Pátým bodem jsou boky. Sáhněte si na boky. Klidně si jaké zavrňte. Já si to nažidli, vrním se. Soustřeďte se a boky. Když mám těchto pět bodů, pětka je takový jako jedno z číslem, s kterými pracujeme. Je to z důvodu krátkodobé paměti, která toho moc neudrží. Máme tam číslo 7 plus minus 2, takže ta pětka, to je taková spodní hranice krátkodobé paměti. To znamená, věcí, které dám poprvé, je dobrý kolem toho pátého místa opakovat. Takže pojďme na opakování. Jednička, co bylo chodidla, zadupejte si, fixuju chodidla. Druhý bod, kouknu na to, lýtka, sáhněte si na lýtko. Třetí bod, kolena, sáhněte si na koleno, soustřeďte se. Čtvrtý bod, stehna, sáhněte si na stehna, klidně ukrupejte. Pátý bod, boky, zavrte si bokama. Jdu dál, šestka, prsa. Já si to můžu dovolit, vy si to představte, já si sám na prsa.
šestý bod, super, šestky, jdu dál. Sedmý bod, rameno, sáhněte si na rameno, tak rameno, sedmý bod, osmý bod, krk, mám tady krk, osmička, jasně, osmý bod, devátý bod, hlava, devátý bod, hlava a desátý bod, ruce, to jsou víceméně takhle u těch prstů ruce, tak. Máme, tak zopakujeme tu druhou polovu. Takže šestý bod jsou prsa, sedmý bod je rameno, osmý bod je krk, devátý bod je hlava a desátý bod jsou ruce. Máme? Super. Když máme cestu, tak na tu cestu můžeme začít navěšovat věci, které si chceme zapamatovat. V tomto úvodu, protože my začínáme víceméně s tréninkem, tak si dáme takovou jako jednodušší variantu. Tady máme vlastně pět sloupců po deseti slovech, to znamená cirka je tam dohromady, teda ne cirka, ale tam dohromady 50 výrazů, které my si teďka začneme na tu naši cestu navěšovat. Já když tady zkontroluji čas, tak abychom do té hodiny stihli, my jsme měli lehce posunutý začátek, tak abychom stihli, uvidíme, abychom stihli i ty ostatní techniky, kolik zvládneme. Pojďme se na to soustředit. A vezměte si nebo připravte si ten tušku a papír, my to na tu cestu naskládáme, já vám pak ukážu další slide a pak si to budeme do toho přepisovat. Sami si vyzkoušíte, jak vám to šlo. Pojďme na to. My budeme využívat cestu, fantazii a takové zvláštnosti. Jednička. A já vedu první sloupec, mám okurku. A my budeme spojovat ty body s tím slovem. Takže okurka a chodidlo. Představte si, jak dejme tomu u vás, omylem šlápnete na okurku, ještě uklouznete tím chodidlem a řeknete kurně okurka jedna. Tak, jdu dál. Dvojka, jelen. A my máme lítko. Tak si představte, jak nevím odkaď, dejme tomu schodby, vám přibne jelen a teďko vás tím parůžkem píchne do lítka. Vezeme jau, jau, takhle tím parůžkem vás píchne do lítka a nevám to lítko olizuje, to je na vás. To máte u lítka máte jelena, nebo se takhle sklání tou hlavu, takhle vás drbe tím parůžkem. Tak, jdu dál. Trojka, chůze. My máme kolena, no a není nic lepšího, než chodit po kolenu. Takže představte, jak si kleknete a jdete po kolenou. A tak, máte chůzi, máte ty kolena. Tak, čtyřka, bouře. My máme tady stehna a máme bouře. Tak si představte, jak sedíte, a teďka jenom začne pršet a vám na ty vaše stehna lítá hromy, blesky a bouře prší vám, tam je to úplně jaký děsí. Tak, pojďme dál. Pětka, hrníček. My máme boky, to je úplně úžasný. A představte si, kdy si bývaly jaký hrníčky pro výlety s ouškem, který jste dal zavěsit, a vy si ten hrníček takhle zavěsíte za pas, k tomu boku a jdete někam na výlet, třeba jako na borůvky, takže za pásem máte hrníček. Měl bych zopáknout, přivřete si oči a soustředte se. Co jsme měli na jedničce, chodidlem, co jsme to rošlápli? Jasně, okurka, super. Dvojka na lítku, do nás tam rejpl tím parůžkem. Dobře, jelen. Trojka, kolena, co jsme to dělali? Klekli jsme a šli jsme, dobře, teď přeskočím. Pětka, u toho boku, co jsme tam pověsili? Hrneček, dobře. A čtyřka stehna, co nám tam praštilo? Bouře, perfektní. Jdeme dál. Šestka, tuška. Úplně obyčejně, já tady takovou tušku mám, tak si vezmu a na prsa mám košili dneska, aby byl hezký kluk, tak si tady takhle do kapsy dám tu tušku a máte ji v kapse, anebo u nás v Karlových Varech máme festival, tak si představte, teďko je léto, měli jsme tady slavní herce a dejme tomu si někoho vyberte, pana Bartošku a vy jste v tom festivalu, on vás tušku takhle na prsa se vám podepíše. Tak, Barťa, mám to tam. Super. A nebo vyberte si, jakýho chcete, těch herců, tady byla celá řada. Tak, jdeme dál. Sedmička. Sedmička hodiny a my máme rameno. Takže si dejte na rameno, si dejte takový hodiny, dejme tomu takový ty školní hodiny nebo takový ty nástěny, pověste si na rameno, abyste věděli prostě, kolik je hodin. Jdu dál. Osmička, krk, ocel. Představte si, že jste dostali z lásky, i tady to vidím hnedka v tom dalším sloupci, můžeme to napojit. Dostali jste z lásky
takový nějaký ocelový náhrdelník. Jo, náhrdelník, takový macatý, pořádně těžký, s lásky, s těma srdíčkama. Tak to máte kolem krku. Tak, devítka dár, my máme hlavu, tak si představte, dejme tomu jako dárek. Co jste mohli dostat jako dárek a můžeme dát na hlavu? Buď to může být nějaká velká těžká krabice dárková, kterou vynesete, máte ji opíratý o hlavu, nebo to může být nějaký hezký klobou. Teď dáme tam tu krabici za hezky zabalenou, zamašlovanou. Tak. A desítka, piano. To je jednoduchý, mám prsty, zahrajte si na piano prstama. Úplně svěží, skvělý. Tak. Pojďme zopáknout. Já budu přeskakovat. Šestka. To jsme měli prsa, co jsme měli na těch prsou? Tak. Tuška, dobrý. Sedmička na ramenou, co jsme tam dávali? OK. Hodiny, dobře. Osmička, co to tady bylo? Ocelový náhrdelník, ještě byl z lásky, takže ocel, láska. Devítka, co jsme si to dali na tu hlavu? Dobrý, nějaký dárek. A desítka na prsty? Piano, skvělý, já věřím, že to máte. Když bych skočil, pětka u boku, hrneček, jednička, noha to byla okurka, koleno, co jsme měli na kolenu, hůze, na stehnech, na čtyřce, bouře, super, na dvojce, na lítku, jelena. Perfektní, pojďme na druhý sloupec. Tady o co jde, té hlavě je víceméně jedno, jestli já na ten jeden bod dám dvě, tři, čtyři, no pět věcí. Kapacita vlastně tvoří naše fantazie a naše představost, jestli se tam dokážu spojit. Vy uvidíte, že na to tělo klidně jsme schopni naskládat všech 50 věcí. Klidně. Pojďme si to zkusit. Teď mám tady jednička, pojďme na druhý sloupec. Mám tady vztek. A my někdy na těch cvičeních dáváme, že rovnou můžeme spojovat i více věcí dohromady. Pojďme si to vyzkoušet. Já věřím, že to pro vás nebude problém. Máme jedničku. Pardon. Už tam je okurka. A my k tomu přidáme ten druhý sloupec a třetí sloupec zároveň. Máme vztek a trpaslíka. Představte si, že tam byla okurka, vy jste ji vztekle rošlápli, vztekle, a ještě se tam za tu nohu vás chytal a držel vás takhle trpaslík, třeba za tu druhou. No, takže vy šlapete na okurku vztekle a zároveň za to chodilo ta trpaslíka, vy takhle můžete nohu odcrkovat. Tak, pojďme dál. Druhá úroveň. A máme ty lítka a nyní máme kávu a kuře. Nás už do té jedné nohy píchnul jelen, vy jste se lekli, pili jste kávu a šplouchli jste tou kávou na to jelena. Představte si, jak jste ošplouchli nebo to lítko a zároveň vás na druhé noze, představte si druhou nohu, vás takhle začne ozobávat kuřátko. Jo? Do druhé lítko vás začne ozobávat kuřátko. Takže máme tam jelena, lekli jste se, šplouchli se na něj kávu a na druhý noze vás ozobává kuře. Máte? Dobrý. Pojďme dál. Trojka. My jsme měli tu chůzi po těch kolenou. Úplně se nám to tam krásně hodí. A vy teď úplně záříte. Úplně ty kolena září. Představte se na těch kolenou svatozář. Můžete mít i rozedraný. A ono to bolí. Ono to bolí a vy úplně pláčete. Úplně jau, co se to děje? Takže chůze, záře a vy z toho brečíte. Pojďme dál. Máme čtvrtý bod. My tam na těch stehnech už máme tu bouři a nyní máme čaj a vliv. Rovnou tam přidáme. Tak si představte, jak máte ty vaše stehna, máte mokrý od té bouře. Vy se potřebujete zahrát čajem, takže teplý čaj si na to steno víceméně takhle dáte, hrníček teplýho čaje. A ono to má na vás vliv, dejme tomu nějaký zahřívací vliv, nebo příjemný vliv. Nebo že vám není taková zima, jo? A nebo ještě si vybavte, jaký máte asociace na slovo vliv. Máte čaj a vliv. Třeba já nevím, projímavý nebo zahřívací. Takže bouře, čaj, vliv. Pojďme dál. Máme boky. No, úplně nádherný nám to tady posadí. My tam máme hrníček. Představte si, že ten hrníček má pořádný ucho. Nejen tak halabala, ale pořádný ucho, za který vy to pověsíte, takhle se tam na to dáte. A abyste byli zajímaví, tak ještě někdy si představte, že se ztrácí auta, tak vy, aby se na to vaše auto nestratilo, tak vy si vždycky odnášíte, když zaparkujete, ten volant si vytáhnete a dáváte se ho kolem pasu.
jako zavěsujete si ho na tu druhou stranu. Takže na jedné straně máte hrníček za pořádný ucho a na té druhé straně máte zavěšený volant. Vidíte tam? Tak. Teď zase bychom měli zarazit, uvolněte se, zavřete si oči a já vám budu říkat body a vy si budete vybavovat. Pojďme na to. Měli jsme boky. Na jedné straně, co jsem zavěšoval, hrneček za pořádný ucho a na druhou stranu jsem si zavěsil volant. Úplně skvělý. Soustřeďte se, klidně i se zavřenými očima. Představte si vaše lýtka. Co my tam máme na těch lýtkách? Kdo mě to píchnul do jednoho lýtka tady z jedné strany? Jelen? Jasný, měli jsme tam jelen. Vy jste se lekli, čím jste ho ošplouchli? Piu, piu. Kávou? A z druhé strany vás zobal, nebo zobalo kůře. Úplně skvělý. Soustředte se mentální oko, koukněte se na vaše chodidla. Co jste to rošlápli? Okurku s jakou emocí? Uá, vstekle a za druhou nohu vás tahal trpasy, nebo se takhle odkopávali. Tak, skvělý. Pojďme se podívat na vaše kolena. My jsme si klekli, po těch kolenách jsme chodili na chůze, úplně nás to zářilo, úplně záře, ale je to bolestivá práce, takže úplně jste takhle brečeli pláč. Skvělý, já věřím, že vám to nastavilo. Co ty stehna? Měli jsme tam na tom jednom stejně směli bouři, aby vám nebyla zima, tak jste si dali co? Čaj? A co to na vás dělo? Nějaký příjemný vliv. Naskakuje vám to? Já věřím, že ano. Pojďme dál, abyste viděli, že ta hlava zvládne neuvěřitelné věci. Tak, máme šestku. Tam už máme tu tušku za ty kapsy, za tou kapsičku, nebo eventuálně ten podpis od nějakého samého herce, toho si vyberte. A teďka ryba a atom. Máte ty prsa a teďko pojďme tam připojit rybu a atom. Buď si tou tuškou tam tu rybu můžete nakreslit, anebo eventuálně ji zapíchnout a píchnout na malý atomy, anebo si můžete představit tady takový nějaký znak nějakého atomu, jak bývá takový ten atomový znak, nebo nějaká atomovka, nebo antiatom, nebo si to můžete rozsekat na malinký atomy, je to na vás. Jo, takže na jednom prsu mám tušku, tady si uděláte rybu, nebo si takhle, jak ty rybáři, když jí tady ty super kapry, pořádný masek na ty prsa to přitisknou a jsou šťastní do atomu, nebo to rozsekají na atomy. Tak, máme na tý šestce. Pojďme dál. Sedmička. My jsme tam měli ty hodiny. Teď si představte, že z druhého ramena vám vyroste stonek, takový teď budou za chvilku Velikonoce pomláska, že stonky, nějaký vrby, a vy si z těch stonků to ostříháte, uplete si košík, anebo si ten košík na ty stonky zavěsíte. A třeba i ty hodiny pak dáte do toho košíku. No, to je na vás, že máte hodiny, teď druhá je stonky, eventuálně košík. Pojďme dál. Osmička, ten krk, to už jsme měli, my jsme tam ocelý náhrdník z lásky a takový zubr, taková velká kráva. Takový, jak to napojíme na ten krk? Můžete si představit buď jak takový jakoby čumák, kraví, takový vlhký, vám tady foukne, anebo si můžete představit, že ten náhrdelník s těma srdíčkama, ještě jsou tam takový malinký zubříci. Možná znáte pivo zubr, myslím, z Přerova asi, tak se můžete představit ty zubry. Je to na vás. Udělejte si vaši představu. Pojďme dál. Takže ještě, když to zopakuju, takže byl ocel, láska a zubr. Já tady vidím nějakou takovou krávu, která mě foukla, zubra chlupatýho, ano, malinký piva. Je to na vás. Pojďme dál, máme devítku. Tam jsme měli dárek, obraz a jahoda. No úplně skvělý, to je úplná párty. Představte si, kdyby to byla ta krabice, tak vy tam nesete obraz. Jaký obraz vás napadne? Nějaký slavný super obraz. Mně napadá třeba Mona Lisa. Takže jste koupili Monu Lisu a k té oslavě ještě jahody, šampaňský nebo sex s jahodama, takže to nesmí chybět, takže to tam máte dál. Tak, pojďme na to poslední. Máme tady piano, mozek a dešník. Piano jsme hráli, to je jasný, pěkně rukama. Máte to tam, rukama hraju. Teďkon mozek, tak můžete si tou rukou podrbat váš mozek, anebo můžete jako si třeba vizuálně pinkat takhle jako mozek, nebo hladit mozek a prší, tak to musíte zastřešit. Jo, je to takový zvláštní, ale tady hraju,
drbu si mozek tou rukou a ještě mám deštník, aby na mě nepršel. Jsou to takové zvláštní představy, ale proč ne? Tak, teďka, protože já koukám, jak nám ten čas poskočil, tak teďkon to necháme, já to zopáknu a vy si vyzkoušíte, jak vám to šlo. Ještě jednou se připravujte, já vám budu jenom říkat ty body, pak půjdeme na tu tabulku a vy si to bude vypisovat. Takže zavřete si oči, soustřeďte se. Pětka, boky, co jsme měli u boku? Jasně. Měl by to jenom takhle naskakuje. Hrnek, ucho a na druhým byl volant. Super. Co bylo na prsou? Měli jsme tam tu tušku, co jsme s ní kreslili. Rybičku, nebo se tam držel na prsou tu rybu a malý atom. Co bylo na desítce na prstech? Já jsem hrál na piano, masíru nebo drbu si ten mozek, nebo tím. A rychle prší, vezmu si ještě. Super. Co bylo na jedničce? Máte to tam? OK. Pim, pim, pim. Okulka, vstek, trpas. Dobře. Co bylo na dejme tomu sedmička, rameno? Hodiny, stonky, koší. Co bylo na osmičce, ten krk? Dobře. Ocel, láska, zubři. Dobře. Co bylo na dvojce, ta noha? Teda, pardon, lítko. Píchnu jelen, špouknu ní kávu, kuře. Super. Čtyřka, sténa. Bouře, čaj, vliv. Jednička, na co to šlapu? Okurka, vstek, trpas. Připravte si tušku. Já teď dám slide vedle a protože mi s tím časem nám bohužel tady skočil ten úvod, jak jsme měli špatný odkaz, vemte tušku a zapište si. Uděláme jenom tři sloupce, chtěl jsem s váma stihnout všech pět, ale abychom stihli i tu další látku a pište si. Jednička. První sloupec, rovnou si i můžete psát. Dáme si pár minut. A tohle z toho by mělo být tak na dvě, na tři minutky, ani ne. A pojďte si to vypsat. Co vám tam naskakuje? Dáme si na to 10 slov za minutu, dáme si 3 minuty, uvidíme, jak to stihneme. Jo? Pojďme na to, pojďte si to vypsat, co vám tam naskakuje. Zapínám časomíru, tuška jede, tak, pojďme psát. A zase si řeknu, jednička, chodidlo, co bylo na tom chodidle? Já budu psát s vámi. A můžete klidně i na přeskáču, jak vám to bude naskakovat. Pak vám to ukážu na kontrolu. Kdybyste to měli, klidně už mi napište do chatu, že máte, abych vás zbytečně nezdržoval a napište mi i tam, jak to šlo. Takže vy se na to mentálně na ten bod podíváte a skočí to. Kdybyste měli,
tak mi napište, jestli to šlo, jestli to naskakuje, nebo to je stuha. Já jsem si uvědomil, že teď u těch některých jsme to úplně neopakovali, že jsme neopakovali všechny, ale věřím, když se představíte, zamyslíte se, že to bylo, že jako to tam uvidíte. Já vás budu teď jako instruovat, když se podíváte na ty prsty, co jsme s nimi dělali. Ta desítka. Něco jsme hráli, drbali jsme si, něco jsme chránili. Co ta hlava, co jsme si na ní posadili? Co jsme v tom mysli? Je ona správnou oslavu? Co ten krk? Jo, co jsme tam dávali? Paní Jitko, jsem rád, že takhle na mě reagujete. To super, děkuju. Tak tady máme 3 minutky. Já to zastavím. Tak a pojďte si ještě se mnou říct, jenom tak jakoby do té obrazovky. Co bylo na těch bocích, co jsme tam měli? Hrneček, ucho, volant. Co bylo na rameni, to jsme předtím nezopakovali. Hodiny na jednom, stonky, košík. Co bylo na tom krku? Ocel, láska, super. Co bylo na té jedničce, na těch chodidlech? Co jsme to rozšlápli? Oku, ruku, vstekle, trpaslíka. Věřím, že vám to naskakuje. My kvůli tomu času nestihneme tady z toho víc, ale je to jen ukázka, že i na malé cestě, já vám to tam teď ukážu zpátky, ať si můžete zkontrolovat, že i na malé cestě, jako je třeba 10 bodů, se dá toho navěsit poměrně dost. Jsou cesty, které se dělají na dlouhodobý zapamatování a na krátkodobý zapamatování. Klidně, když já mám nějakou takovou cestu, můžu si před písemkou, před hodinou rychle to tam naházet, ta hlava mi to udrží, já to vidím na tom bodě a hezky se mi to vybaví. A nebo jsou cesty na dlouhodobý zapamatování. Já si to potom opakuju v nějakých intervalech a na mě to osvěžuje a zůstává mi to tam být. Pojďme se teď podívat na využití cesty, kterou si udělali třeba žáci ve škole a jo, relaxační přestávku, to jsme jako měli u toho psaní, tak to vám ušetřím čas, ať stihneme ještě i toho čapka. A chtěl bych vám ukázat, co si vlastně dělají, když my děláme semináře pro děti na základních školách a učitele, aby s tím uměli pracovat, tak co si udělala vlastně paní učitelka Kuncová s žákama ze základní školy v Klášterci nad Ohří, kdy v hodině vlastně využili techniku, kombinovanou techniku, víceméně cestu a příběhy a asociace. Tady žáci se učili dny v týdnu německy, kdy oni znali tak, jakoby den, to je Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Sonntag, teda pardon, Samstag a Sonntag. To jsou dny. Kdo není němčinář, tak den jako je der Tag a ten je vždycky na konci každého slovíčka. Ty Němci to mají poskládaný. A tou cestou pro tu paní učitelku byly vlastně ty český dny. Pondělí, úterý, středa, to jsou i takové jakoby háčky. A ona k ním navazovala. A s dětma pracovala. Pondělí se řekne Montag. A děti hledali. I dá se tomu říct trochu metoda klíčového slova. A oni si řekli, co vás napadne, když se řekne Montag, pondělí Montag. A je napadla Mona Lisa. Tak si řekli, úplně skvělý. V pondělí k nám do třídy přijde Mona Lisa. Montag, Mona Lisa. Máme ji tam, Montag. Tak už měli. Co bylo úterý? Úterý se řekne Dienstag. A oni s tím dín, taky napadla dýně. Takže je super, a buď nám donese dýni, nebo v úterý si budeme vyřezávat, vydlabávat do dýni. Dienstag, jako by dýňový den, úterý je Dienstag. Středa. Středa je Mittwoch. A oni zase si trochu hráli s tím meet, hledali slovo a děti napadlo meet si ruce. To, že tam to je trochu jiný, no to nevadí. Tak si udělali meet si ruce. Od těch dýní je měli špinavý, takže ve středu si je konečně umyli, a mají umývací den je Mittwoch. Pak šli dál. Čtvrtek se německy řekne Donnerstag. Donnerstag. A oni to mají jednoduchý, že víceméně oni mají u školy, kousek od školy, mají stánek Donner Kebab. Tak si řekli, hele, ve čtvrtek chodíme na Donner. Donnerstag, to je den, kdy já jim Donner, takže Donnerstag, Donner Kebab. To je čtvrtek. Tady bych mohl zopakovat, že by se zavřeli oči. V pondělí, kdo přišel do té třídy? Mona Lisa, Montag. Úterý, co tam, co si vyřezávali, s čím si hráli?
z dýní. Dýňový den, Dienstag. Středa, potřebuje si umýt ruce, mitvoch. Tady to je víceméně mitvoch jako mite, polovina týdne. Jo? Středa my máme střed, oni mají mitvoch, ale ty děti si to zjednušili. Čtvrtek to byl, čtvrtek jeden kebabu, doner, kebab, čtvrtek. Pátek. Je pátek už takový konečný den, my říkáme, hele, už nedělám, ono je to Freitag, když už by věděli ty děti, že Frei jako volno, tak to je volný den, to už se nedělá, někdy teda. A nebo oni jim tam napadlo třeba frajer. Jo, v pátek už musím jít na zábavu, jsem frajer, takže to je den pro frajery, Freitag. V pátek, a zase to vidím, jsou frajeři, hezky kluci, Freitag, frajer, den pro, pátek jeden pro frajery. Sobota, to je Samstag, a to sam, buď je to sam, budeme nebo jsem sám, já jsem sám, rodiče mi odjeli, nebo já někam odjel a jsem sám, takže to je den, kdy jsem sám, je sobota. Samstag. A neděle, to je vlastně, to jsem ani nechtěl ničit, to je Sonnentag, a sluníčko je sonne, takže to je sluneční den, Sonnentag, no. Jinak byste si taky mohli jako syn, den synu třeba, son, nebo sono, že jdu neděli na sono. Tak tady vlastně oni si uspůsobili, buď bychom to mohli nazvat paměťový háčky, nebo po případě bychom to mohli nazvat jako cestu, když to jsou dny, a vedle toho jsou takovýhle přesmičky. Takže to je taková ukázka, jak si s tím poradili třeba děti a vyloženě si to s tím pohráli. Tak. Já věřím, že vás ještě nebolí hlava. My jdeme do té závěrečné fáze. A protože se blíží maturity, tak jsem si říkal, ukážeme si v rámci paměťové cesty ještě, jak se dají učit to, co většinou nikoho nebaví, díla autorů. A nebo jak si na tu cestu můžete vlastně skládat cokoliv a ono vám to umožní si to pamatovat déle. Jeden z takových těch nejplodnějších autorů je Karel Čapek a jeho dílo je skutečně rozsáhlé. Tak jsem si říkal, to je takový oříšek, tak se ho tam dáme. A Karel Čapek je to jeden z takových těch geniálních autorů, velmi nadaný člověk, ať to prozaik, dramatik, překladatel, básník, novinář, esejista. A u toho jeho díla, nebo když byste třeba někoho navigovali, nebo i to měli jako třeba poradu, tak ta první věc je, co my se učíme, si to strukturovat. Rozsekávat si to, čankovat po případě, anebo my tomu říkáme i dělat si skupiny určitých podobností a učit se to podle těch skupin. A protože Karel Čapek byl velice plodný autor, tak já jsem začal tím jednodušším. A ty jeho první díla budou letopisy. Ty jsou takový, ty se vám budou dobře pamatovat. Už jsme teď do té hlavy toho sázeli hrozně moc. Tak já věřím, že i tadyhle z těch posledních 20 děl od pana Čapka zvládnete. Ten zbytek dneska nestihneme, ten bude na vás domácí úkol, když budete chtít. Pojďme to zase navázat na cestu. Teď konci uděláme cestu, víceméně vaši domácnost, místa, které vy dobře znáte v rámci vašeho domova. Pojďme na ty cestopisy. Tady jsou chronologicky a prvními jsou italské listy. A já využívám místo a asociaci. Tím prvním místem u vás bude schránka. Představte si u vás schránku, u vás v baráku nebo u vás před domem, kde ji máte, a my tam dáme italské listy. Co vás napadne, když se řekne Itálie, italské? Mně napadne pizza. Tak si představte, aby to hezky naskakovalo, představte si, že si na tu schránku dáte pizzu a ještě ty listy, že vám tam třeba padají listy ze stromu. Jo, takže to posypete listím. Zní to divně, ale tý hlavě to funguje. Takže mám Itálie, mě vyvolá pizza, na schránce vidím pizzu, Itálie a listy, italské listy. Jdu dál. Teďka o té schránky na té cestě k mému bytu nebo domovu mám anglické listy. Co vás napadne, když se řekne Anglie? Mě tam naskakuje královna. Jo, takže já se představím, jak na té cestě od té schránky do toho mýho bytu, tak potkám anglickou královnu a ta je mi tam taky takhle hází listy. Jo, nazbírala nějaký krásný listy, když byl podzim, takhle mi tam sype listí a já jí říkám, kurňa královno, co mi to tady děláš? Takže jenom královno jako anglické a listy. Jdu dál. A teď jsem na prvním schodě v tom baráčku, kde bydlíme, nebo v tom paneláku, nebo kde bydlíte. A na tom prvním schodě my máme výlet do Španělska. A vy tam vidíte třeba souseda, jak běží s kufrem, a vy se ho ptáte, kurňa, kam běžíš? A on vám řekne, na výlet, na výlet.
A teď tam ještě vidíte, na tom kufru je takový bík, jako Španělsko nebo nějaká korida, on už může mít i ty barvy, ty španělské barvy, a říká, hele, já letím do Španělska, jdu na výlet do Španělska. A je to na tom prvním schodě a utíká pryč. Ani z toho nestihli. My jdeme dál a teď si představte, teď už jste před vaším bytem. A před tím vaším bytem, jak je rohoška, tak nejenom vám tam vypadl nějaký časopis, anebo tam někdo rozházel obrázky, představte si obrázky, a na těch obrázcích je Holandsko. Tulipány, větrníky, sýry, co tam vás ještě napadne, co v tom Holandsku všechno mají dřeváky, takový ty holky v těch dřevácích, a ty jsou na těch obrázcích z Holandska, a takhle to máte rozsypaný na té vlastně na té vaší rohožce. Teď se zarazíme a zopáhneme. Uvolněte se, zavřete oči a koukněte se na vaši schránku. Co na té schránce vidíte? Mě naskakuje pizza a listy a to mě evokuje, že to jsou italské listy. Jdu dál. Co bylo na tom druhém bodě víceméně na té cestě od schránky? Koho se tam potkali? Anglickou královnu, dobrý. A taky tam zase hází listy, takže anglické listy. Jdu dál. Kdo byl na tom prvním schodě? Koho jste potkali? Nějaký soused běží s kufrem a říká, hele, já jedu kam? Na výlet do Španělska, jo, ještě tam ten bík, třeba korida. Teď jste u vás u vchodu a na té rohožce je rozsypáno spousta obrázků, to jsou ty obrázky, a s nějakýma tulipánama, holandskýma autima. Tady máte víceméně dívku s perlou, jeden z takových těch hodně slavných obrazů. No vy ale jdete dál, my těch cestopisů máme, jo, teď chcete odemknout a nejenom na klice vidíte tam nějaká mapa, po případě ještě s takovou šipkou, je tam i cesta na té mapě nakreslená a směřuje, tam je, vždyť se mě to esko, ten sever, jo, nebo no, enko jako nord, to si vyberte. A vy si můžete říct, hele, kurňa, cesta na sever, si řekne, jdu na sever a jdu na jich. Takže jakmile šáhnete na kliku, tam je mapa a na ní je namalovaná cesta s šipkou na sever, popřípadě nějakou buzolu. Jo, cesta na sever. Ne na jich, ale na sever. Jo, když si vzpomenete i na to divadelní. Takže na té klice cesta na sever. Vytváříme to, co tady vidíte, hraju si s těmi obrazama. Že to zní divné, no nic se neděje. My jdeme dál. My kromě těch cestopisů máme ještě dětské knihy. V těch nebylo moc. A my se dostáváme do přecíně. Představte si, jste v přecíni a nejenom v přecíně je naházená hromada knih. Vy je spočítáte a jich je 9. 9 pohádek. 9 pohádek a ta knížka se jmenuje a ještě jedna jako přívažek od Josefa Čapka. Takže tam se takhle povaluje 9 knih, 9 pohádek, ale to nekončí. Vy si všimnete, jak tam přiběhne malý pejsek, dášenk a takhle ty knížky počůrá. To, že to je hrozný, to ten mozek má rád, takže tam je 9 pohádek, 9 knížek a dášenka takhle na ty knížky čůrá a ještě říká, hele, dášenka, čili živočtěněte. Tak, vy se jako podíváte na váš věšák a tam si postesknete, že tam jsou taky na u toho věšáku obrázky pejska, psa a kočky a vy si řekne, jo, jo, měl jsem psa a kočku, jo, tady můžete i zprásnout se, měl jsem psa a kočku, už je nemám. A co mi zbylo jedinýho, tak je pudlík. Jo, to je další dílo pudlenka. Jo? Nebo co vás napadne pudr, pudlenka. Takže u toho věšáku, nebo tam můžete zavěsit takhle za kůži, nebo tam můžou sedět na tom věšáku pes a kočka. A vy si řekne, hele, měl jsem, ale už nemám. Tady jdete pozor, já jsem se zmátl, že jsem se domníval, že pohádky o pejskovi a kočičce, že jsou taky tady od víceméně Karla Čapka a říkal jsem si, kurně, já tady nevidím, my to čteme dětem. A pak, když jsem to dohledával, tak jsem zjistil, že jsou od bratra od Josefa, jo, což já se omlouvám, já jsem to nevěděl, měl jsem to popletený, takže nezaměňovat. Tak, teď zavřete oči a zopáhneme. V přecíni, kolik tam bylo rozházeno knížek? Bylo jich tam 9, jo, 9 pohádek, všechny to byly pohádky. Kdo ty knížky počůral? Co to bylo za pejska? Nebo za zvířátko dášenka, takže dášenka, čili živočtěněte. Pak se šli k věšáku, tam vlastně na tom, co tam se dělo za zvířátka? Pes a kočka. Vy si pozdělíte, jo, jo, měl jsem psa a kočku, už mám jenom pudlíka. Koukněte okem na vaši schránku. Co tam je? Pizza, italské listy. Dobře. Co je na klice dveří, když jdete do bytu?
mapa, tam je ani cesta a směřuje kam? Na sever, cesta na sever. Drží se to. Tak, do Palmovalu finišujeme, ale abyste ještě viděli, že jsou tady ještě politická díla a překlady a potom tady máme ještě další. Vy představte si, že vy přijdete teď do kuchyně a u kuchyňského stolu sedí Masaryk s Čapkem a baví se. Mluví a to je vlastně hovory z TGM. Jo? Umluvený, pořádný ruch, tak vy řeknete, kluci, už buďte ticha, už vás nechci ani slyšet a Neno u ní mlčí. Ale že mluvili, to jsou ty hovory, nebo zvedne telefon, že má nějaký hovor, a pak vy je zarazíte, hele, už buďte sticha, a oni mlčí. Jo, mlčení s to, Tomášem Masarykem. Potom jdete do ledničky, to byly ty politická, a potom jdete do ledničky a máte na něco chuť, něco francouzského. A vy zjistíte, zase si představím, je to francouzská poezie, a vy zjistíte, že místo jídla, vy jste se těšili na nějaký bagety, šneky, šampaňský, francouzský párky, a nejenom vy tam máte jenom knížky, ještě k tomu povídky, jo? Nebo taky jako básničky, poezie, a ještě jsou francouzský, vy tomu nerozumíte. Řekne, kurňa, už to mám dost, tak to zavřete. My bychom mohli pokračovat dál, koukám ale, že ten čas nám jako ukrutně běží, tak já přeskáču, tady takhle vyskáču ty ostatní díla, aspoň pár z té prozy, a my bychom mohli klidně, já tady, protože už nám ten čas končí, tak já jenom představte si vaši kuchyň, vy jste tam měli toho Čapka, měli jste tam toho Masaryka a jedním z těch, kde vy jdete vlastně ke kuchyňský lince a tam nadáváte. A vy můžete říkat, to byly ale trapný povídky, pane, jo, trapný povídky, už to nechci poslouchat, tam jsem úplně takový rozpumpovaný, trapný povídky, takhle bouchnete do toho té kuchyňské, už to nechci poslouchat. Jo, potom jdete ke sporáku a tam řeknete, a já vám to pořádně zkritizuju, ty vaše slova. U sporáku kritizujete. Takže u kuchyňské linky boucháte do stolu, je to trapný, jsou trapný. A moci si tam jdete, bouchnete asi, jsou trapný povídky. U sporáku vám to nevydrží a řeknete, já vám to zkritizuju, už toho mám dost. Už to mám dost, jo, to je u sporáku, už to mám dost. Kritika. Pak jdete dál, jste u televize, tam jako můžete si zapnout nějaký pořad a nejenom ejhle, kleknete na zem, řeknete, to jsou boží muka, ty Čapkovy povídky a ty dramata, no to je hrůza, může tam být ještě na tou televizi nějaký křížek, anebo eventuálně uvidíte nějaký hrozný seriál a tam jsou boží muka, prosím tě, netrapte mě, boží muka u té televize. Potom slyšíte nějaký šrumec z vaší, dejme tomu, ložnice, to může být skandál, vy běžíte pod peřinu, koukáte a vidíte tam nějakou chlapa nahatýho, a to mi nějaký Josef Pepa, říká, to je skandální aféra, pane Josefe, jo, já vám dám. Jo, takže to je pod tím je skandál. Teď jenom, když bych přeskočil, budete potřebovat čůrat, běžíte na záchod a nejenom u záchodové mízy, koukáte do toho a teď máte zářivou hlubinu, ten záchod úplně září, vidíte tam super hlubokou díla, jsou zářivé hlubiny, jo, to zářivé hlubiny. A teď si řekneme, dobře, jak se jdu vykoupat, kouknete do vany a tam taková krakatice, ohromná krakatice, dejme tomu jako krakatit. Takhle bychom mohli pokračovat dál, továrna absolutno. Podíváte se na vaši pračku, jste v té koupelně, já mám pračku v koupelně a teď si představíte tu pračku jako továrničku a vy, když něco vyperete, tak ona vám vyplivne úplný hrůzy, jako absolutní hrůzy. Jo. Takže vaše pračka je továrna absolutně. Takhle bych mohl pokračovat. Jenom teď pro vás, a když budete chtít, protože my pomalu jdeme do závěru, zavřete si oči, anebo si vemte si tušku a papír a já vám budu teď říkat, a vy si pište nebo si odpovídejte, jestli vám to v té hlavě bude naskakovat. Když se podíváte na vaši schránku, jaké dílo bylo na vaší schránce před domem? Co tam bylo? OK. Máte? Byla to tapica? Italské listy? Super. Co bylo na té cestě od schránky k vám? Co tam bylo? Koho jste tam potkali za slavnou osobnost? Byla nějaká královna? Jasně. Házela tam listy, anglické listy. Koho jste potkali na tom prvním schodě? Soused utíkal a co dělal? Kam chtěl jít? Výlet do Španělska? Nebo do Španěl? Do Španěl?
Šli jste dál, byli jste před vaším chodem na rohošce. Co tam bylo rozsypáno? Co jste tam viděli na té rohošce? Spousta obrázků a odkaď? Co tam bylo? Tulipány, dřeváky z Holandska, jasně. Když jste se podívali na kliku, otvírali jste dveře, co tam bylo? Tam byla mapa a nějaký obrázek, cesty a kam? Na sever, skvělý. Pak jste byli v předsíni. Co tam bylo rozházeno na zemi? Co to bylo? Jasně. 9 knížek, 9 pohádek. A potom ještě ta jedna od toho Josefa. Do ty knížky počůral ty pohádky? Jaký zvířátko? Dášenka, čili život štěněte. Pak se podívali na věšák. Kdo na tom věšáku byl? Ta zvířata. Pes a kočka. A my se říkám, měl jsem psa a kočku a zbyla mi jenom pudlinka. Pudlík, pudlinka. Pak se šli do kuchyně. U toho kuchyňského stolu, kde vy obědváte, kdo tam seděl? Kdo tam diskutoval? Masaryk a Čapek, byly to hovory, aby se řekli, kluci, a dost už vám vás, už to stačí, mlčet tady bude. Takže ticho bude, mlčení s TGM. Pak jste dostali hlad, šli jste do ledničky. Dostali jste, na co jste dostali chuť? Na něco francouzského, ale ejhle, tam byla pouze francouzská poezie, novodoba, vznikám to tady, já vracet to nebudu, ale věřte mi. Pak jste řekli, a dost. Šli jste vlastně od té ledničky, šli jste vlastně, jak máte kuchyňskou linku, tam jste bouchli pěstí do stola, řekli jste, co to bude, už mě to nebaví, ty povídky byly trapné povídky. Šli jste ke sporáku, házeli jste, nadávali jste, byla kritika, pak jste šli k televizi, vás to nebavilo, zapli jste nějaký šílený pořad a chytli jste se záležit, že kurňa, pane bože, to jsou boží muka. Pak se šli do ložnice. Koho jste tam načapali pod tou postelí? Co to bylo? To byl nějaký skandální aféra, nějakého Pepy. Pak jsme potřebovali na záchod. Tady jsme jednou přeskočili, a to nevadí. Pak jsme potřebovali na záchod. Chtěli jste čůrat. Co tam bylo v tom záchodě? Záře a hloubka. Co bylo vlastně ve vaně? Šli jste se vykoupat? Chtěli jste se vykoupat? A co tam bylo? Krakatice, krakatit, jo? Pak bychom mohli pokračovat, ať ta Krakonošová zahrádka o nejbližší věci a tak dále. Je to jedna z cest, jako už bohužel nemáme čas, ale sami vidíte, že v té hlavě to zůstává. Já když se soustředím, eventuálně, když to ještě kreslím do myšlenkových map s obrázkama, tak to tam je bez problému. A já když bych se vás měl ptát, a jen taky jako mi ťuknete, když jsme měli to tělo, ta jednička na těch chodidlech, co jsme to měli na těch chodidlech? Co to tam bylo? Co jsme to rošlápli? Naschakujete ještě? Okurka, vstek, a kdo tam byl ještě? Super, trpaslík. Co bylo na té dvojce na těch lítkách? Kdo mě to píchnul do toho lítka? Co to bylo? Jasně. Nějaký jelen, já jsem se lekl, chrstl jsem kávu a pípala mě tam nějaký kuřat. Když bych skočil po případě na ty dny v týdnu, když jste němčináři, tak je to snadný, ale když byste nebyli němčináři, v pondělí, kdo tam přišla za slavnou osobnost? Mona Lisa, Montag. Úterý, co jste to měli za zeleninu? Co jste to dlabali? To je dýňový den, dýně, dýnsták. Středa, potřebovali jsme si umýt ruce, jo? Mít mitvoch, nebo střední den, mitte, moche. Ve čtvrtek, co dostali, na co dostali chuť ty děti? To bylo doner, kebab, donerstak. Pátek, to už se nedělá, buď je to jako volnej den, anebo den pro frajery, frajták. V sobotu, to jsem bohužel sám, to je samstá. A neděle, to je sluníčkový den, sonenta. A tady máme ty díla. Já věřím, že vám to naskakovalo dneska. Bohužel už nic moc nestihnem. Dramata, ty byste si mohli dodělat doma za domácí úkol, když bychom byli, a můžete si s tím hrát. Úžasný na paměťových cestách je, že víceméně na ty cesty jde navěšovat, na co si vzpomenete. Děláte si cesty krátký, dlouhý, podle toho, jak je opakujete, tak vám to tam zůstává. Máte cesty na písemku nebo na nějakou trvanlivost, třeba i na slovíčka. Dneska bohužel už nic víc nestihneme, tak já se s váma rozloučím. A kdybyste měli nějaké dotazy, tak jsem vám k dispozici, ať teď konečně chvilku tady na chatu, nebo po případě tady vidíte e-mail na mě nebo telefon. Když byste chtěli
tak si mě zkontaktujte, nebo po republice je celá řada šikovných trénerů paměti, kde vlastně se učí s těma technikama pracovat. Já vlastně chodím do, na základní školy, na střední školy, dělám semináře pro rodiče s dětma a teď, co nám chystáme novinku, tak od dubna budeme mít i videokurs, kde bude ten základní kurz, kromě paměťových technik i k učení a k nějaký psychohygieně. Takže kdybyste chtěli, tak mi napište nebo sledujte. Jinak já vám popřeju, ať si užijete ještě i ty další přednášky a věřím, že se ještě někdy uvidíte. Mějte se báječně a krásný den. Když byste chtěli, tak já ještě chvilku tady zůstám na chatu a můžu vám odpovědět. A kdyby ne, tak vám popřeju krásný víkend a určitě se podívejte i na ostatní přednášky ještě do konce týdne. Výhoda je, že ty přednášky jsou v záznamu, tak to využijte. Mějte se báječně a hezkou sobotu, na shledanou. Děkuji moc krát, na shledanou. Na shledanou, na shledanou. Děkujem. A kde budou k nalezení k záznamu? A k tomu záznamu, ona víceméně tady mi potom ten odkaz, ona bude dávat Akademie věd na YouTube, ale když mi napíšete, tak já vám ten záznam pošlu, ten odkaz. Jo, ona, mělo by to být, aspoň to, bývalo to, minule to tak neudělali, že na ten odkaz, co je přímo na tom týdne mozku, že povede na ten internet, ale minulý rok to tak nebylo, že ten odkaz byl takový jako individuální, tak když mi napíšete mailíka, tak já vám ten odkaz pošlu v pondělí, úterý, až to video bude zpracovaný. Úplně to nejmenší. Děkuju. Takže tak. Tak jo. Tak se mějte hezky.